No není to nádhera? Takhle ji přijali, ti naši dva. Páreček. Pepíček je tady, ten se tak trošku drží zpátky. Ten spíš otravuje mě. Ale Kikinka je úžasná. Tohle to je ta Lorinka naše. Naše princezna druhá. No počkej, nech mě ten telefon. Nech mě ten telefon. Nech mě ten telefon. No to je zážitek. Nádherný zážitek pro mě. Tak pojď. No. Tak pojď, taky dáme pusinku. Taky dáme pusinku hezkou, viď? Jo, taky. Pepíčku, a co nám povíš? Povídej taky něco. No, povídej něco. Povídej něco, Pepíčku. Povíš nám něco? Ty už umíš hodně slov. Ty už umíš hodně slovíček. Už dává dohromady i věty. Už aj odpovídá. No já vím, no, je šikovnej. To je prostě, když se tomu věnuješ, že takhle, tak já mám na to čas. Já mám čas, víš, už teďka jako v tom důchodě, takže tak to takhle vypadá, no, hezky. Au, Pepíčku, Pepíčku, pojď tady, pojď za mnou, já vím, ty jsi zase zamilovaný dneska nějak moc do mě. No, pojď. Běž tady, běž. Chytni se, tak. No, šup, honem. Šup, anebo půjdeš tady? Nechce jít ode mě. Rošťák jeden. No. A nebo běž tady, jo? Tady běž nahoru. Běž se zhoupnout. Běž? No, běž. Taky ne. Tak tady běž. Tady. Tak.